dětí, a než bude stará, tak někdo opustí, nevím kdo. A budeš mít mnoho dětí a oni tě pustí a za to bohužel až umřeš. Bude od tebe postaráno. A duše, budeš se zemí a budeš pohod. Pořád bude smrdět stejně. Ale já budu zatracen, pokud tady zůstaneme. Říká, že zima se blíží. Já sám to cítil ráno, když mi mrzly nohy. Musel jsem se přikrýt a nebylo čím. Bohové říkají, že se musíme přemístit. Je na čase se vydat na jich. Zatětlen. Musíme přes řeku. Říká, musíme dřív, když zamrzne a přijdou za námi i vlci. Já se vedu, už zamrzla řeka a vlci jsou už blízko. Kdo říká, že už slyší v noci jejich bytí a slyší jejich hlasy, že se chtějí nasytit naší krví. Říká, že musíme udělat velký rituál. Všetký musí udělat hula hula, kdouči zadečke. A my duro, hlučně. Musíme být a tančit. Abychom byli silnější a uvládli se rucům a zajedli tím ovlivým kvědům.